Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v Prahe v hoteli Expo na akcii Evils Prague Pro a vedľa mňa sedí legenda československej kulturistiky Libor Minařík. Dobrý deň. Dobrý deň. Libor, prezraďte mi, prečo ste legenda československej kulturistiky? No to je otázka, proč sem. No tak jsem se pohyboval tady v tomto rangu bez přestávek asi 12 let a v podstatě v té době, nebo za celou tu dobu mě vlastně tady nikdo neporazil, až mě o to výsadní postavení na závěr kariéry připravil Pavel Jablonický, takže proto asi. Trvalo to celkem dlouho, takže asi tak. Každý si myslel, že pán Minařík bude v 80. rokoch majstrom sveta a každý mu to prial. Počula som niečo o skvelom tricepse, ktorý máte. Máte ho ešte? No tak mám ho pořád, ale už není tak skvelej. Venujete sa stále tréningu, alebo nie? Tak přiměřeně věku. Příští rok mi bude 60 let, takže přiměřeně věku se věnuju, aby se dalo na mě ještě dívat. Vyzeráte naozaj skvelo. Povedzte, ako vyzeral tréning kulturistů v 80. rokoch? No, v 80. letech a hlavně v těch 70. letech to byly extrémně tvrdý tréninky, které zdá se mi dneska už tak jako se nevidí. Jo? Byly to 2-3 hodinový, někdy i 4 hodinový, když jsme trénovali dvakrát denně, tak to bylo 2x2 hodiny. Jo, extrémně moc sérií, takže z dnešního pohledu mě to připadne, že to bylo až teda kontraproduktivní. A myslím si, že i proto ten sportovní život těch kulturistů jako v té době nebyl tak dlouhý, jako je tomu třeba dnes. Jo. Protože vím z vlastní zkušenosti, když já jsem vlastně končil ve 32 letech, a měl jsem všeho dost, jo. Pominu, že už jsem měl nějaké psychické problémy tady z různých ústrků, ale byl jsem i tak jako dost fyzicky vyčerpán. A když se dneska na to podívám, tak v podstatě ten věk, kdy jsem končil já, tak dneska začíná pro kulturisty ta nejplodnější dekáda, jo. V podstatě mezi 30 a 40 lety běžně ti kulturisti soutěží, jo, a jsou prostě na vrcholu. Takže myslím si, že kdybychom tehdy věděli, co víme dnes, takže asi by ta sportovní kariéra byla tehdy delší. Musím povedať, že v 70. a 80. rokoch neboli na trhu tie doplnky výživy, ktoré máme dnes, a takisto meso bolo drahé. Chcela by som vedieť, pán Minařík, povedzte mi, ako ste sa stravovali? Lebo počula som o kulturistoch, ktorí jedli iba tvaroch. Čo ste jedli vy? No tak samozrejme, byla doba, kdy sme vlastne prebírali informácie o tých starších a skúšenejších, ktorí nejakým spôsobom se prosadili. No tak když oni jedli tvaroch, no tak my jsme taky jedli tvaroch, že? Potom začalo období těch masných monodiet, což taky samozřejmě nebylo ideální. No a opravdu velice, velice pomalu jsme vlastně přicházeli na to, že to tak asi není úplně ideální a k těm informacím jsme se dostávali strašně pomaličku, že? Protože kolem nás byly ostnaté dráty, neměli jsme prostě dostupnost k informacím, takže řekl bych, že naprosto taková rozumná, racionální výživa u nás tak proběhla, nebo konkrétně u mě, až tak vlastně 3-4 roky před závěrem kariéry, jo? Ale předtím jsme teda jedli hrozným způsobem, tak jak říkáte. Tvaroch, maso. Tak. A ako sa stravujete dnes? Aha, no tak dneska v podstate dneska jim všechno. Využívam zkušenosti, které jsem teda nabil, takže je to takový ničeho se nezříkám, ale nic nepřeháním. Jo? Beru to tak jako rozumně, aby to bylo tak jako vyvážený, no a vzhledem
vzhledem teda ke svému věku, abych příliš nezatěžoval organismus, tak jim tak zhruba všechno, ale přiměřeně, poměrně málo. Pán Minařík, mě ještě zaujíma jedna věc. Kým jste byl, když jste skončili s kulturistikou? Jakou prácu jste měli, co robíte dnes? Aha. No tak já jsem původním povoláním jako veterinární doktor. Tady toto řemeslo, to jsem vlastně dělal čtyři roky, vlastně po celou dobu toho svého závěrečného účinkování tady ve sportu. No a potom jsem začal po roce 89, to jsem dělal jako veterináře, no a po roku 89 jsem se snažil nějak jako podnikat, takže kromě toho, že jsem měl fitko, tak jsem nějak měl i nějaký angažmá třeba ve stavebních firmách, nebo i, jo, to jsem byl teda dost daleko vlastně od té své profese, ale byl jsem i ve spojení s muscle fitnessem, jo, tady s Nepoštíkem Ludomajorem, takže asi tak. Která soutěž vám přinesla největší radost a která zase největší zklamání? Mm-hmm. No tak když zavzpomínám na ty domácí soutěže, tak největší radost mi asi udělali mistrovství republiky, kde jsem vlastně naprosto jednoznačně s velkým odstupem zvítězil, protože jsem to tak jako vnímal i u obecenstva a to byly vlastně poslední moje vítězství na mistrovství republiky a to bylo v roce 85 a 89, kde teda tvrdili, že jsem byl teda o tři dál než ostatní a diváci mi to dali jednoznačně najevo, takže to jsem se cítil asi nejlíp. Kto pre vás byl největším superom na domácí scéně a na zahraniční? No tak na domácí scéně dlouhodobým největším soupeřem pro mě byl asi Tono Holič Jastřebský, protože my jsme jako v republice jsme spolu soutěžili dlouhé roky ve stejné kategorii, protože my jsme tady měli výškové kategorie a oni na mezinárodních soutěžích jsme byli v opačných kategoriích, teda v opačných, já jsem byl do 90, oni byli do 80, že jo, takže oni byli, každý z nich byl třikrát, čtyřikrát mistr Evropy, že já jsem teda je doma porážel, no ale vždycky to bylo hrozně těžké, protože ta naše kategorie byla nejtěžší, že, protože oni byli jako vynikající. No a potom samozřejmě to byl Pavel Jablonický, který mě prostě na té nejdůležitější soutěži mě nakonec porazil. To bylo to největší zklamání? No to bylo pro mě a pro moje fanoušky to bylo největší zklamání, ano, ale takové život, no. Tak nějak se očekávalo, že po dvou třetích místech a jednom stříbru, že bych teda konečně už se mohl dočkat toho vítězství na tom mistrovství světa, no a nakonec mi to nějakým způsobem uteklo. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Veľmi si vážime, že ste nám ho poskytol a za celý tým eSlabs vám prajeme v živote všetko to naj a ešte nejaké ďalšie úspechy a hlavne veľa zdravia. Majte sa pekne. Ďakujem, vám taký. Saskia Cakoci, Libor Minařík za tým eSlabs. Ahojte.